Socialismus dal klíče od nového bydlení 6 milionům. Dneska je to privilegium, říká Josef Skála. Nedávný průzkum agentury STEM s názvem 35 let demokracie zjistil, že Češi jsou frustrovaní ze současného režimu a někteří zlíží i ke komunistické minulosti. Čím to je? ČT24 se ptal publicisty a levicového politika bývalého místopředsedy KSČM Josefa Skály. Téměř třetina Čechů považuje komunistický režim za lepší než ten současný. S čím podle vás souvisí rozčarování části občanů? Ten průzkum dost možná zjevuje ještě parádnější šok. O třetině Čechů preferujících komunistický režim je totiž jen titulek článku v novinách. Tabulka vyčíslující výsledky průzkumu uvádí jiné cifry. Dnešek má za určité lepší časy než před listopadem 89 jen 37% dotázaných. Za to plný 56% za určitě horší. Patřit ke kastě maskajících u koryt trápí mě noční můry. Zupácká demagogie hraje přesilovku už třetinu století. Je čím dál prolhanější. Těží z generační obměny. Lidem, co myslí vlastní hlavou, nadává do sviní i z moci úřední. Vydírá trestními paragrafy, hraší jimi právě proti tomu, co mají chránit. Život však není jen o rauši, šířené erárními strašáky. Na dveře buší vlastní zájem a vše, co tomu hází klacky pod nohy. Že dobře už bylo, breventí i druhohorní pravice. Míní tím zlaté devadesátky. Teď ale ztrácí glanc i tento švindl. Průzkum STEM signalizuje obrat, jaký tu ještě nebyl. Může za to samotný demokratický systém nebo vláda Petra Fialy, která je momentálně u moci? Jaké výhody měl minulý režim v porovnání s tím současným? Tak špatná vláda tu ještě nebyla. Za republiky, ba ani za pozdní monarchie. To ovšem klade i otázku, co má tu zkázu na svědomí. Jen spletenec nešťastných náhod? Stačí tak vyměnit pár papalášů a zase bude líp? Iluze je to chytlavá, o to víc ale jalová. Špatně už sice bylo skoro vše, co Fialova vláda zdědila. Teď se má ale přetrhnout, jak to dovést ad absurdum. Zmákot tak probouzí i spoustu duší, jež panstvo mívalo pod kontrolou. A tak se jinak, než by rád kolektivní koniáž, začíná vzpomínat i na socialismus. Nebyl bez chyb. I trestuhodných přešlapů došlo k ním proti sadistické přesilovce. Zpracek Cold War, jak zní studená válka v originále. Neštítila se žádný darebáctví. Těch nebýt nemělo šanci skoro nic z toho, co si nedáme za rámeček my. Čelem se stavíme i k tomu už dlouhé desítky let, na rozdíl od všech politických rivalů. Ti se neumí červenat ani za zvěrstva, páchaná jejich jménem v tomto století. Kapitalismus na druhý pokus tu zaclání už 35 let. Skoro tak dlouho jako éra, kterou vystřídal. Tou ovšem přišel tygří skok. Emancipační i civilizační. Dnešní režim mu nesahá ani pod kaničky. Dřívější život v poho nahradil existenčním stresem i ponižujícími dramaty. Potravinová soběstačnost je menší než po celé zmapované dějiny. Tím s nás ohrozí přírodní pohroma i cizí vyděrač. Byli jsme suverénním hráčem průmyslové extraligy. Jsme už jen okopaným subdobatelem a většina z nás tak gastarbeiterem i u sebe doma. Co zbylo z národního majetku? Byl naší kolektivní investicí, práce a úspor několika generací, i jejich kolosální odložené spotřeby. Co nám tu patří? Společně ještě teď? Socialismus dal klíče od nového bydlení 6 milionům našich lidí. Platil za ně 10 až 20% jedné výplaty. Dneska je důstojné soukromí privilegiem. Většina mladších ročníků na ně nedosáhne. K HDP z 80. let se režim doškobrtal až v roce 2004. Takový debakl nepamatuje v míru celý novověk. Z diplomy bakalářů a magistrů, ale i doktorů a kdejakých MBA se trhá ranec.
tím méně nadílejí samostatné orientace o duchovních potřebách ani nemluvě. Nic z toho není daní za svobodu, co se nám vrátí i z úroky. Dneska je hůř, než bylo včera, a zítra bude hůř, než dnes. Rozdělo cokoliv na ten způsob za socialismu? Elity z nás dělají živé štíty, válek v cizím zájmu, pod cizím velením. Už chtějí porazit i jadernou velmoc, a pak prý i tu asijskou. Tak otřesně s námi nehazardoval ještě nikdo. Nakolik jsou lidé šťastní s dnešní podobou demokracie v České republice a vytoužené po roce 1989 svobodě? Demokracie cepení a trapu, přesný samodržaví velkých prachů, svou zvůlí jistí i zdánlivě nepolitickými chapadly, soutězkou existenčních rizik, tvěrací kazajkou hypoték i jiných dluhů, do latě staví víc než pendreky i vodní děla. Zvůle při rozdělování grantů už vydírá i špičky exaktních věd. Rekordy láme autocenzura páchaná pod červenou lucernou prestituce. Dřív se však trpělo i cosi jako Hyde Park, právo nemlčet o tom, co zvedá adrenalin. Teď ale zvoní hrana i drobečkům svobody. Kapitalismus chátra, degeneruje v přímém přenosu. Panstvem se šíří panika. Dupe i po právech, jimž vyšňořilo své ústavy. Kriminalizuje i učitelku, podněcující kritické myšlení. Debatu k novým důkazům o masakru před 80 lety. Veřejné sympatie k zemi, která nám pomohla jako nikdo. I spoustu jiných stanovisek, prostých nenávisti a výzev k násilí. Příčiny obnažil i průzkum agentury STEM. Teď už to není jen o blbé náladě, o lamentacích, jak panstvo nedrží slovo. Ani o náměsíčních vizí, které ho nemají čím ohrozit. Do hry se totiž vrací fakta mající hmatatelný rozměr. O tom, co vše jsme už měli a teď je to v tahu. Co vše jsme už dokázali a jak to ničí kazi svět, co nám poroučí teď. Slovo si bere i narrativ, jenž býval k svatokrádeží. Ten o zlatých komunistech padá i z lidí, který dřív drhnuli v krku. Smí se ta šance válet ladem? Má se k prolhaným hororům mlčet i teď, kdy ztrácí dech? Víra, že to vynese lepší skóre, je dětinská k zoufání. U generací vyrabovaných loupeží tisíciletí tragicky prohrává. Těm mladším souzní s mytologií již do nich vtloukají už od školy. Právě to ovšem kastruje i rozhodující téma, kudy z marazmu. Řešení všeho, v čem kapitalismus selhává, leží až za jeho horizontem. Riziko civilizačního kolapsu tu opravdu posouvá ještě dál. Na změnách mířících k samým hranicím systému už totiž závisí i jeho únosné dožití. Zvládne je jen směrem k vyšší společenské racionalitě, než jakou má ve svých genech. Dvojnásob v zemích typu České republiky sražených do nesvéprávných kolen. Tím ostřeji tu stojí dvě otázky. Jak garantovat primát národního zájmu vůči tlakům cizí moci a kapitálu? A jak zájem většiny nadřadit parazitismu nenažrané hrstky? Dá se obojí zvládnout zády k tomu, co tu schopnost už prokázalo? Jak jinak než čelem k ní se narodí skutečná alternativa? S přidanou hodnotou, jež osloví miliony a znásobí i okruh vlivných spojenců. Bezpohlavní jeremiády jsou po sezóně. Teď to chce cestovní mapu, tah na branku, podle vlastních not. Skutečný řešení všeho, co ti ukorit, už budou jen kazit čím dál víc. Včera bylo pozdě, k čemu se netočit zády, aspoň teď napovídá i průzkum agentury STEM.